vážení přátelé naší krásné školy, vítám. My jsme se rozhodli dnes oslavit významná jubilea těchto našich dvou velmi pohledných stařenek. A jenom takové drobné připomenutí, pohled do úplné historie, když se roku 1896 vlastně na ulici tehdy Belkredyho otevřeli dveře do 5třídní obecné školy Chlapecké a na této ulici, která byla ještě v roce 1936 nádražní a potom teprve Holcova, nepročno doktora Josefa Holce a pak Holcova, tak začala svému účelu sloužit konečně nová budova školy měšťanské. Takže tehdy se napsaly první řádky plnohodnotné historie těchto našich oslavenků. A já jsem velmi rád, že můžeme být její součástí i na našem vzpomínkovém setkání dnes spolu. Takže my jsme pro vás připravili hlavně prohlídku všech jejich zajímavých prostor, tím vás chci pozvat samozřejmě i na naši starší budovu, na budovu Bohankova, která pro vás bude otevřena stejně jako tady Holcova. A všechny jejich zajímavé prostory s tematickými ukázkami školní práce, zábavnou hrou se sedmi úkoly, na kterou jste mohli už narazit, lépe řečeno, byli jste upozorněni už u vchodu, takže kromě jiných drobných dárků jste obdrželi i návod k této hře. A dále hudební, divadelní i literární program v podání našich mladších, ale i starších a ještě starších umělců. A i tradiční výstavu v tradičních prostorách našich výstavních, naší výstavní síně tentokrát. To je z vybraných obrazů líšeňských malířů, které kdy různě v minulosti věnovali naší škole. Ale ještě předtím, tedy jak jsem už avizoval na začátku, předám slovo panu inženýru Václavu Merglovi o tom vystoupení našich šikovných žáků. Takže já vám přeju krásný den této milé společnosti. Díky. Dobrý den, přeji vám pěkné sobotní dopoledne. Vážení přátelé, přátelé líšeňských škol, milí hosté, srdečně vás vítám na oslavě líšeňských škol. Nacházíme se ve slavnostním okamžiku v líšeňské škole, základní škole Holzova, a tak mi dovolte matematickou hříčku s čísly. Číslovku 200, jak už uvedl pan ředitel, můžeme napsat také jako výsledek dvou sčítanců 120 a 80, a to jsou právě čísla vypovídající o stáří či mládí našich půvabných stařenek dnešních oslavenkyň školních budov na ulici Pohankově a Holcově. Asi bychom měli vzpomenout také číslovku 353. To je číslo, které dostaneme přičtením starší původní líšeňské školní budovy, klášterní dívčí školy na ulici Šimáčkově, která přečkala 153 let od vyrůstali v ní líšeňští žáci ještě koncem minulého století. V následující chvíli se společně zahledíme do minulosti, do tisíciletí minulého a podhalíme závěs vzpomínek na líšeňské školství a v závěru pak nahlédneme do přítomnosti prostřednictvím obrazů líšeňských umělců, líšeňských žáků a také školních pěveckých sborů. Podíváme-li se do historických poznámek, dochovaly se první záznamy o škole v Líšni z roku 1662. Podrobnější údaje jsou doloženy od počátku 19. století. To se vyučilo v místnostech budovy líšeňské radnice a jedna třída byla umístěna ve Válkově hostinci
na náměstí Karla IV. V dochované kronice se můžeme dočíst, že roku 1863 byla postavena klášterní dívčí škola a tím byly vytvořeny podmínky pro to, aby se školáci učili odděleně od školaček. Pro chlapce obec později upravila místnosti v nedaleké budově zvané palírna. V té době měla Líšeň ještě takzvanou čapalu. To byl útulek pro nejmenší. Když jsem já byl malý chlapec, měl jsem nový bote a kramflíčky cebulový a šlapečky makový a čepičko pajkovo, na němečí pírko, tak jsem já chodíval za pec na špacírko. Vylezl jsem na bok, stoupl jsem si na sok. Sok, prásk, já, bác, kosy, frr, gatě, škvr, brusa, nový manchesterový. Ach, ty naše líšanské panenky, chodí os jako hrabenky. Celou dobu v zrcadle stojí, jo, hlave kroje, pěkně si strojí, jo. Tak moc děkujeme našim nejmladším žáčkům a já už pozvu k mikrofonu Marušku Kopřivovou, která vám zaspívá písničku, která se jmenuje Sen. Michala Urbánka, žáka 8A, který nám zarecituje báseň o Líšni. František Svoboda, Líšni. A i ta Líšnička má milá, říkám se to tolikrát. Proč já tě mám, má Líšničko? Proč já? Ty jsi naša kolíbečka, mládí jsme v ní prožili. A v tobě se má Líšničko, a v tobě se těšili. My ti věrně zhostaneme, hez nás ještě radost máš. Avšak ty nás naposledy ve své zmi pochováš. Oh.
Josef Keberle, škola. Se srdcem v hrdle, kroce a váhavě, překročí krůčky moudrý školní práh. Již sukně mámy není na dosah, jen tisíc skřítků skřepčí v hlavě a v prašně schoulen číhá strach. Jak mokrý vrabčák sedáš do lavic, však vzpomínky tě vábí na louky, prohánět motýly, dráždit pavouky. Vyždímat říčku z mokrých nohavic, se sluncem dát se na toulky. Teď stál se s dítkem školou povinným, den co den tě vítá černá tabule a z množin zdává se ti nejvíc o nule. Jen moudrost doutná stále jako dým a věta uč se už zní jak fabule. A běží dny a s ním dětská léta, však vzpomínky ty nezastaví žádná hráz. A z hlouby srdcí ozývá se hlas, byť hlava pozdním jarem vzkvétá. Ach, škola, škola, jak šťastný to byl čas. Se mrebelka posedla, jedním
říká nejistý strach, ten mé sny vzdá. Na srdce dám, to líp ví, kdy přijde čas, kdy vzlétnout mám, kdy vzlétnout mám. Má se to stát, nechci žít jak svázaná. Kdo mě má rád, bude hádat, v čem jsem svá. Má duše chce být, jsem rebelka posedlá. Jedním velkým snem, kdy vzlétnu já, budu lítat si bez hranic okouzlená. Všechno, co svět pro mě má a dá, svět pro mě má a dá, tebe mi dá. Má se to stát, nechci žít jak svázaná. Ty mě máš rád, můžeš hádat, v čem jsem svá. Má duši chce být, jsem rebelka posedlá. Jedním dalým snem, kdy vzlétnu já. A na závěr dnešního zahájení vystoupí náš, bohužel teď už již bývalý žák, protože nás opustil a odešel na gymnázium, Vojta Dřínovský se svými spolutanečnicemi Kačkou Fialovou a Olivií Pospíšilovou a zastepují nám, takže to bude takový opravdu velmi energický závěr. A potom už vás zveme, abyste si prošli naši školu, za chvilku budou taky vystupovat malí cvrčci v prvním patře, program je opravdu bohatý, tak vám přejeme krásný den a užijte si ho spolu s námi. Děkujeme, že jste přišli a děkujeme, že s námi ještě pobudete.
skladba, písnička Září. Představím Kačenku Štrajtovou, která nás doprovází na flér. Thank you.
andílky. Něco už jste možná v našem podání slyšeli, něco možná už nikdy v životě neuslyšíte, takže můžete být rádi, že jste tady a že možná některé věci uslyšíte jenom jedinkrát v životě. Jako první vám zaspíváme písničku s Vahilskou, která se jmenuje I Paradisi. I paradisi, i kajalama fila, i paradisi, i kajalama fila, i paradisi, i kajalama fila, kula poso puma, kona i paradisi, i paradisi, i kajalama fila, i paradisi, i kajalama fila, i paradisi. Kula poso puma, kona i paradisi, i paradisi, i kajalama fila, i paradisi, i kajalama fila, i paradisi, i kajalama fila, kula poso puma, kona i paradisi. Dej hlavu na polštář.
Oi!
díru, noc co noc, zdá se mi. Jsem tady prožil krásný sobotní den při oslavách výročí našich lišenských škol. A tak vzpomínám, jak jsme před 20 lety slavili 60. výročí Holzovy v tehdy zbrusunové škole, která byla přistavená nebo zbudována právě v těch letech. A z té výročí budovy na Pohankově ještě jsme v tu dobu vlastnili nebo měli i školu na Šimáčkové. A řeknu vám, že je mě tak krásně u srdce, když
vidím, jak škola žije, jak na tom programu se podílí většina učitelů, hodně žáků, a věřím, že při dalším výročí za 10 roků se zase ještě znovu setkáme. Neli, pojď, pojď, pojď semka. Pojď, pojď. Nový týdny a měli to nejvíc rozbalit, prodat to všechno, co jsme cvičili, ta celá dřina, aby se teďka ukázala. Tak to ukažte všem divákům, všem rodičům, známým, kamarádům, co jsme to krásně všechno nacvičili. Jo? Jste na to připraveni? Jo! Jo! Jak to vpadne? Jak to vypadne? Jo! Ty a hodný, podívej se na ten seznam dřív. Konec nám.
patří do pekla. Já se poličím, otravu, slibuji vám to, věřte mi. Slibovat si můžeš, co chceš. Stejně ti to nepomůže. Opravdu budu hodný. Přísahám, věřte mi. Je pozdě, jdi spát. Ráno ti povím, jak jsem se rozhodl. Já vím, že ho ty mě kroučku.